dubnu se ve Zlíně naplno rozjedou stavební práce v rámci očekávané opravy křižovatky ulic Mostní a Březnická. Aktuálně probíhají přípravné práce. Od 3. dubna však dojde i na dopravní omezení, která se dotknou takřka celého města. Nejdůležitější omezení bude na právě krajské silnici Březnická, která bude jednosměrná směrem nahoru a objížďka vlastně povede po Kudlově. Provoz bude možný jen ve směru z centra k okružní křižovatce k majáku Filmová. Toto řešení se zvolilo kvůli bezpečnosti na přání dopravního inspektorátu policie České republiky. Ve směru od Uherského Hradiště se bude jezdit po objízdné trase kolem Lesního hřbitova. U centroprojektu je pak připraveno nové řazení pruhů a změna světelné signalizace. Zároveň jsme udělali úpravy i na ulici Na Požáře, která je vlastně logika otočení jednosměrky, to znamená jedu z kopce dolů z Kudlova a můžu jet, pokud jedu, řekněme, do nemocnice, si to vzít po Požáře. Nemusím vlastně stát na světlech. Pro nákladní automobily mířící do Zlína bude platit objízdná trasa z Uherského Hradiště přes Napajedla a Otrokovice. Na ulici Hradská je vyčleněna nová zastávka městské hromadné dopravy pro případ, že by nebyl umožněn průjezd po Březnické. V MHD dojde k výluce linky číslo 32, kterou nahradí spoj 32X. Stavební práce a s nimi související dopravní omezení se uskuteční ve 4 etapách a skončit by měly v prosinci. Integrovaná střední škola technická Mělník prošla významnou rekonstrukcí. Symbolickou pásku slavnostně přestříhli radní Středočeského kraje společně s ředitelem školy. Bylo nutno se tento areál vlastně zrekonstruovat, protože se začaly plnit žáci, začala zde narůstat ta kapacita, takže se začaly postupně schánět dotační peníze, dělal se projekt a následně to postupovalo až do výběrového řízení. To výběrové řízení se povedlo na poprvé naštěstí a probíhala stavba, která měla trvat zhruba rok, ale tím, že byly při stavbě zjištěny nějaké zde další věci, které bylo potřeba nad rámec toho projektu dodělat, jako třeba odstranit se azbesty, které byly ve stěnách, tak se to protáhlo zhruba o dalších půl roku. Areál integrované školy je poměrně rozsáhlý, má několik budov a všechny byly energeticky velmi náročné, takže ta volba na tuto školu byla logickou a nejen s ohledem na zvyšující se ceny energií, ale i na to, aby se zvedl i vzhled těch budov. Nové je tady hlavně celé pláště těch budov, to znamená zateplení, nová okna, nové střechy, ale potom samozřejmě jsou tady nové věci i vevnitř těch budov, to znamená nové měření a regulace, které regulují vytápění té budovy, regulují i vzduchotechniku. Při tomto zrovna za náma v té budově bývalého internátu taky udělané celé nové topení, včetně vlastně tepelného vrtu, takže je to směřováno k tomu, aby docházelo ke snížení té celé energetické náročnosti. Náklady na tento 5letý projekt vyšly na 101 milionů korun. 30 milionů šlo z dotace Ministerstva životního prostředí. Zbytek tu větší část zaplatil zřizovatel, tedy Středočeský kraj. Zřejmě rok tady probíhala stavba a stavební práce, takže to nebylo úplně jednoduché, hlavně z hlediska zajištění bezpečnosti žáků, z hlediska toho provozu, nicméně zvládli jsme to bez toho, aniž by došlo k nějaké nepříjemnosti, k nějakému úrazu nebo něčemu podobnému. Řadu věcí jsme dokázali udělat o prázdninách, kde tu žáci nejsou. Takže v podstatě, co se týká výuky a kvality výuky, tak si myslím, že se to na žácích neodrazilo. Projekt na postupnou modernizaci zastávek MHD v Sokolově dospěl do finále. Poslední dvě, které v současné době prochází zkušebním provozem a jsou ve městě nejfrekventovanější, patří navíc k takzvaným chytrým zastávkám s řadou nadstandardních funkcí. Tak město Sokolov má celkem 40 zastávek MHD. A ty zastávky byly opravdu už v zuboženém stavu, tak jsme se rozhodli v roce 2019, že by stálo za to je vyměnit. Zastupitelé souhlasili a v roce 2020 začala výměna zastávek. Musím tedy zodpovědně říci, že to byl těžší úkol, než kdo z nás čekal, protože každá zastávka byla jiná. Problémy vlastně s dodávkou, s výstavbou, všechno to bylo tedy složité, ale naštěstí se vše podařilo. Těch 38 zastávek se vyměnilo a čekalo se tedy ještě na ty dvě takzvané chytré zastávky a rozhodli jsme se, že budou v těch nejvytíženějších částech. To znamená zastávka u úřadu práce
a zastávka na sídlišti Michal, vlastně říkáme tomu stále u Plase. Takže tam vlastně došlo k instalaci. Dnes probíhá vlastně dozapojování vlastně té inteligence té zastávky. Zastávky budou promítat jízdní řád, bude tam vlastně počasí, bude tam i takový jako reklamní banér, bude tam vlastně mnoho věcí, které se dají do té sítě pustit, ale co je nejdůležitější, bude to místo, kde člověk najde pomoc. To znamená, že tam bude tlačítko, přímé tlačítko na městskou policii, kde okamžitě po zmáčknutí vlastně člověk dojde té pomoci. A co je ještě důležitější, budou tam defibrilátory, nebo na každé zastávce bude defibrilátor, který v případě potřeby vlastně dokáže zachránit život. Od roku 2020, kdy se projekt obměny zastávek MHD rozběhl, zaplatilo město dohromady 3,6 milionu korun za uvedených 38 stání. Dvě smart zastávky pak vyšly na 1,5 milionu. Již nyní je možné si na chytré zastávce dobít přes USB port mobilní zařízení, nechybí zásuvka na 220 V, ve spodní části pak najde místo defibrilátor. Srdcem celé zastávky je dotykový monitor, kde naleznou zákazníci kromě jízdních řádů také další informace a budou moci přivolat pomoc. Systém je napojený na městský kamerový systém, takže případné vandalství bude rychle odhaleno. V loňském roce zahájilo město Prostějov rekonstrukci chodníku ve Vrahovické ulici a s opravami se bude pokračovat i letos. Letos přikročíme k takzvané druhé až páté etapě. Momentálně došlo k vyhodnocení veřejné zakázky. Projednáme s dotyčným samozřejmě smluvní podmínky a spustíme tu akci co nejdříve, tak abychom byli do konce stavbařské sezóny hotovi. Největší problém bude výstavba nové opěrné zdi v oblasti blízkosti mostu přes říčku Romži, kde vlastně ta nibileta pozemku na Hradecké ulici je o zhruba 2,5 metru nižší než pozemky při les z druhé strany od ulice Kapitána Nálepky. Takže to je jeden problém, který se musí vyřešit, ale projekčně je to připraveno. A druhý je samozřejmě otázka chodníku, pochází u takového podlého chodníku podle říčky Romže právě u toho použiju říkat u zenářství zajíčku, to všichni vravčáci znají, město celé musí předělat, aby tam pohodlí mohli maminky s kočárkem nebo případně děti dostat se dolů a nahoru, protože také překonávají to převýšení. Takže samozřejmě my jsme připraveni dělat rekonstrukci těch hvězdů, včetně těch hvězd, jak jsme dělali v těch minulé loňské etapě, a jenom doufáme, že ten vítěz bude tak pečlivý a kvalitní, jako ten předešlý. Opravy budou probíhat po jednotlivých úsecích. My jsme skončili vlastně teď u ulice Smetanova, takže pojedeme od ulice Smetanova po ulici Zátiší. Další etapa bude ulice Zátiší až ulice Jana Rokycany. Potom samozřejmě bude následovat samostatně ten úsek na tři části od ulice Jana Rokycany až po říčku Romži, s tím, že část bude klasický chodník, zbytek bude opěrná zeď a ten poslední úsek bude právě ta výškový rozdíl mezi tím chodníkem podle toho toku té říčky Romže právě u toho mostu. Cena za zbývající část rekonstrukce chodníku by měla činit přibližně 7 milionů korun. Záležet bude ale na náročnosti úprav u mostku přes říčku Romži. Do exibičního zápasu nastoupil převážně v bílém hrající tým pro Plastu, vedený v zápisu o utkání jako domácí proti většinou oranžové Arbě, která figurovala jako hosté. Úvodní branka padla už ve třetí minutě z hokejky Moravce hrajícího za domácí tým. O zhruba minutu později přišel na řadu vyrovnávací gól, který si připsal hostující Šíma. Šestá minuta a střela Chudého přinesla Arbě vedení. To ale nevydrželo dlouho, jelikož v deváté minutě se o vyrovnání postaral domácí Soukup. Ta exibice, která přijde nakonec, je spíš za odměnu pro každého toho hráče. Takže ty nominace byly na jednotlivých týmech, zvolili své asi nejlepší hráče. V osmé minutě druhé třetiny se o průnik pokusil domácí Voleský a bylo z toho vedení pro Plastu 3-2. První minuta třetí třetiny byla ve znamení čtvrtého gólu v síti Adby, kdy byl úspěšný Zeman. Osmá minuta třetí třetiny odstartovala brankovou kanonádu, kdy brankáře Adby po druhé překonal Soukup. Tento hráč měl dobrou mušku i o pár sekund později, kdy skoroval po třetí v zápase a opravil stav na 6-2. O několik vteřin později se síť hostujícího týmu zachvěla
7., kdy byl podruhé úspěšný Moravec. V 11. minutě se střelecky podruhé v zápase prosadil také Zeman a opravil stav na 8-2 pro Proplast. Poslední gol padl ve 14. minutě z hokejky domácího Teplého. Exibiční tým Proplastu porazil Adbu 9-2. Dnešní exibiční zápas se taky povedl, padalo hodně branek a myslím si, že chlapi si to užili. Poté už nic nebránilo vyhlášení výsledku 15. ročníku městské hokejové ligy. Nejúspěšnějším týmem 4. ligy byli Banditi. Třetí ligu opanovali hokejisté z HC Tipost Česká Třebová. Vítězem té druhé byli HC Kocouři z Kořenice. Nejlepším týmem první ligy se stali hokejisté z týmu Adba Ústí nad Orlicí, kteří si z rukou starosty města převzali i putovní pohár. Vítězové hodnotí uplynulou sezonu pozitivně. Vzhledem k tomu, že mám v ruce pohár, tak velmi kladně, že se nám to po těch letech konečně podařilo a konečně se nám podařilo porazit Proplast, respektive přeskočit je v tabulce. Za svůj výkon si odnesli slova uznání. Vítěz je vždycky ten nejlepší, takže klukům to opravdu bruslí, hraje, střílí goly, takže přejem jim a tím to vydrží co nejdéle. Druhá příčka patřila Proplastu Ústí nad Orlicí. Od půlky sezony bylo jasný, že to bude mezi námi a Adbou. Byla tam dobrá kalibra, trošku pachu, že s kalibrou byl kalibra kontumovalý zápas proti Adbě. Třetí skončili hokejisté HC Kalibra. Třetí místo je výborné, pouze tam je taková malá kaňka, že vítěz první ligy Adba s námi sehrál zápas u zeleného stolu místo na ledě. Bilancoval také zástupce pořádající městské společnosti Ekoby. Určitě sezóna proběhla tak, jak měla, odehrály se všechny zápasy, podle mě všichni byli spokojení a tak to má být. Rovněž starosta města Zdeněk Hřehák si jako hráč týmu HC Rýdočeská Třebová poslední hokejové měsíce užil také. Já jsem ten účastník, který je spokojený, že se to opravdu dohrálo. Myslím si, že i nebylo v podstatě žádné velké zranění, takže já za mě opravdu spokojenost. Další 16. ročník městské hokejové ligy odstartuje v průběhu září. Oddíl sportovní gymnastiky tělovýchovné jednoty Valašské Mezříčí byl pořadatelem 32. ročníku memoriálu Miloše Bortla. Dnešního 32. ročníku memoriálu Miloše Bortla se účastní celkem 130 závodnic. Dnešní závod je závodem čtyřboje. Čtyřboj mají starší děvčata, nejmenší holčičky mají pouze dvojboj. Za náš oddíl dnes uvidíme 14 děvčat napříč všemi kategoriemi, od nejstarší po nejmenší. Máme tady i pozvané hosty z Maďarska, z Budapešti. Je tady 7 zástupců tohoto města a přijeli k nám na návštěvu na naše závody. Mezříčská děvčata se v závodech nestratila. Bronzovou medaili vybojovala Meda Štursová. Stříbrná skončila Stella Strnadlová a prvenství patřilo v jednotlivých kategoriích Ellen Markové, Emě Kozelské a Kateřině Adámkové. Letošní ročník měl slavnostní ráz. Vzpomínáme z té výročí narození Miloše Bortla, který vlastně založil oddíl sportovní gymnastiky v našem městě a je pro nás velikým vzorem. Velké poděkování patří bývalým a současným trenérům gymnastického oddílu. Dnes při této příležitosti jsme za město ocenili děti pana Miloše Bortla, dceru Věru a syna Milana a jejich tatínek vlastně letos slaví sté výročí od narození a proto si myslím, že u této významné události to byla ideální příležitost. Táta vychoval spoustu gymnastů a gymnastek, protože dělal i mužskou gymnastiku ze začátku. A že to ty lidi bavilo a baví, svědčí o tom i to, že tady máme teď spoustu bývalých trenérů, spoustu bývalých závodníků a závodnic. Jsem rád, že zástupci města to takto vyřešili, vzpomněli, protože si myslím, že v historii sportu Valašského Mezříčí je málo trenérů, kteří vychovali olympionika. Tím olympionikem byla Zdena Dorňáková-Komrsková.
jak vzpomíná na svého trenéra. On byl v tomto úplně speciální a geniální, že si sám všecko dopředu nastudoval a to do nás nějakým způsobem se snažil dostat. Samozřejmě já jsem asi měla trošku tu výhodu, že jsem ten talent měla nějaký. Letošní ročník memoriálu Miloše Bortla byl nejen sportovním kláním gymnastek z celé Moravy, ale také milým setkáním pamětníků, bývalých závodníků a trenérů.